Takže ahoj, já jsem Kutaj, zdravím vás od dnešního prvního videa, je to moje první video na tomhle kanále. Budu tady převážně asi vydat z Minecraftu. Bohužel, jestli vidíte, když dám N, jestli vidíte takový ty šarovní čupičky, je to strašně skvělé. Ale to neřešte, budete to zase nějak přežít. Právě jsem spawnul, už jsem sice přidělal tady tu druhu, že někde tamhle vzadu, tam někde, si už to přepnu, tady někde za stromem byla, no, musím jednou vykopat, ale takhle si vykopám znovu, ale s dřevěnem, protože nebudem lítat. A asi někam půjdem hledat nový domov. Jsme se tady spawnuli. Je tady čap. A nevím, jak dlouho to bude asi, ale uvidíme chvilku asi, a nevím, to začáteční, takže budou možná i vlogy, časem tady budou i hosti, bude tady i Skyblock, taky zase tma asi, to se nevydrží. Já se omlouvám, já si tenhle savenu do 7, napište mi, že je to 7, prosím. Už jsem dřív hrál, před chvilkou asi tak, a bude i druhá série. Takže asi udělám tady takhle ještě screen. Dělám si screen s F1 a screen. S F1 screen. Tak. Tohle budete mít náhledáku asi. Uvidíme. Časem budou stíny. A tamhle kráva. Zabijem jo. Já omlouvám se za dropy. Ale tohle by bylo asi pro dnešní zatím video vše. Já vás teda zdravím a čau.